Necelý měsíc před Štědrým dnem se už po desáté sešli lidé z Hrušek, aby na place vedle tamní základní školy oslavili příchod adventu a společně se pobavili, zaspívali koledy a nakoupili, co jim na Vánoce ještě chybí. Přestože první veselení se konalo už v roce 2011, desátý jubilejní ročník pořádali Hrušečtí až letos. V minulých dvou letech totiž kvůli pandemické situaci a následnému tornádu, které se prohnalo obcí přímo v místech, kde letos stály stánky a pódium, dva ročníky vynechali. Dnešní sobotu tady pořádáme vánoční veselení v Hruškách, to je to naše tradiční akce. Kolikátý už je to ročník? No, letos máme jubilejní a je to ročník desátý. Ale je to trošku jinak, protože ten desátý ročník jsme měli správně realizovat v roce 2020, ale bohužel ty uplynulé roky nám k tomu moc nepomohly. Co se stalo? Všichni víme, že nás postihlo období covidu, potom pro nás se to tady ještě opepřilo tím, že nám se tady prohnalo tornádo, i když myslím, že i navzdory tornádu bychom to asi loni realizovali. No, každopádně jsme rádi, že letos se nám to povedlo. Na pódiu, které dočasně nahradilo původní dřevěné, zničené loni tornádem, se vystřídalo hned několik účinkujících, kteří se postarali o tu správnou předvánoční atmosféru. Mnoho příchozích neodolalo a pár kolec si také zanotovalo. Někteří se i pohupovali do rytmu se svařákem v ruce. Účinkujícími jsou především naše stálice, to znamená jak mužáci z Hrušek, tak hrušecká děvčata, pak školčátka a žáci základní školy, i skupina Candies. Viděla jsem tady spoustu stánků, co si můžou lidé pořídit, co si můžou dobrého dát na jídlo, na pití. Tak my víme, že takovým opravdu klasickým evergreenem je náš vyhlášený svařák. Samozřejmě dětem taky chceme nabídnout něco teplého, takže se napízíme punč. Chlapi teďka dělají oškvarky, myslím, že se povedly. A co se snažíme udržet, je to, aby se tady prodávaly věci, které jsou přímo jakoby výrobky místních nebo přespolních. Takže jsou tady drobné dekorační předměty s vánoční tematikou i cukrový perničky a různé pochutiny. Prostranství u školy doslova praskalo ve švech, jak byli lidé po dvou vynechaných letech natěšení na akci, kterou Drtichy a obec pořádají už více než desetiletí. Kromě domácích vystupujících zpěváků se na vánoční veselení vrací také břeclavský sbor The Candies, složený ze samých krásných žen s ještě krásnějšími hlasy. Letos roztančili publikum známými vánočními písněmi českých i zahraničních autorů, i když jejich sbormistrně Lenku Stehlíkovou museli nechat nemocnou doma. My jsme z Břeclavy a v podstatě z okresu Břeclav. A jste tu poprvé v Hruškách? Ne, v Hruškách už zpíváme, myslím, po třetí, jestli se nemýlím, a líbí se nám tady. Co jste si připravili za repertoár? Máme české písničky, máme anglické písničky, aby to bylo vlastně pro celé obecenstvum. Máme tam různé písničky třeba Najednou, jak jste mohli slyšet, anebo třeba od Mariah Carey, All I Want for Christmas a samé další pecky. A kam se chystáte teď v nejbližších dnech, jaké další koncerty, na co se můžou lidé těšit? No v úplně nejbližším čase se teď chystáme za momentík do Lanžota, kde budeme vystupovat, zítra máme Valtice a pak máme třeba 8.12. v Brno na Svoboďáku, budeme zpívat. Předešlé ročníky doplňovaly výstavy s vánoční tématikou z přilehlé tělocvičně, letos to kvůli večerní akci možné nebylo. Ani to ale návštěvníkům nevadilo. Svařák je krásně zahřál a výtěžek z prodeje ručně zdobených hrníčků navíc putoval na dobrou věc. Většina lidí se tak ke stánkům spolku Drtichy vracela opakovaně. Prodáváme výborný svařák a ještě bych chtěla říct, že prodáváme i hrníčky za 50 korun a celý výtěžek věnujeme dennímu stacionáři Vlaštovka v Hodoníně. A jak jdou na odbyt? Perfektní. Chodí nám reklamovat, že jsou hrníčky díravé, chodí si hodně naplňovat. Radujeme se, veselme se v tomto novém roce. S
Svůj stánek měli na akci také domácí mužáci, kteří v kotli škvařili sádlo a škvarky, na který si pak příchozí mohli pochutnat, ale také děti z Hrušecké základní školy, které prodávaly své vlastní výrobky. Co dneska tady prodáváte? Takže pytlíčky, skleničky, kamínky, ozdoby a to je asi všechno. A jaký byl zájem o vaše výrobky? Docela velký. Takže vyděláte něco na tom? Asi hodně docela. Připravit takovou akci, jako je vánoční veselení, zabere členkám spolku Drtichy několik měsíců. Za ta léta už ale všichni vědí, co mají dělat. My naštěstí už vycházíme z toho, že nějaké zkušenosti s tím mají, jako máme, tak cca čtvrt roku předtím se snažíme vlastně naptat vystupující a potom už, to je prostě jako takový motor, který už ví, jak běží. Průběžně si přehodíme ty úkoly a vždycky nás to samozřejmě stojí nervy, je to náročné, jsme unavení, ale jsme rádi, že potom ta reakce od těch návštěvníků přichází, že ty lidi dojdou a proto to děláme. A jste to spokojení s účastí po těch dvou nebo v podstatě třech letech? Tak já jsem ráda, že lidi na nás nezapomněli, skutečně zase přišli a já věřím, že ten život se aspoň nějaké míře zase vrátí do těch původních kolejí. Vánoční veselení pomyslně uzavřelo akce pořádané spolkem Drtichy v Hruškách. Už teď se ale mohou lidé těšit na všechny ty další, které je čekají v roce 2023.